Nazdar lidi, Jarka Broky. Tak já pokračuji tady v prohlídce Košic. A vy mě znáte, že mě zajímají samý zajímavosti. Tentokrát jsem se vypravila na baňu do Bankova. To je baňa Bankou se to volá. Aha, jo, já tady nejsem sama. Jura, Alex. A Monika. Ahoj. Monika je totiž povolaná, protože v tomhletom fochu, nebo v týhletý, s touhletou prací má hodně společného. Ano, robím v hutnickom závode, takže táto baňa někdy vyvážala stade faralosovaní a vyvážali s vozíkami kamene, takže přišli jsme to Jarke ukázat a prebádať. Takže jak se to tady teda správně jmenuje? Baňa Bankov. Baňa Bankov, jdem na to. Priestor je monitorovan. Hele, ale tam se nedostanem, Moniko. Ne, sadneme do auta a vyjdeme hore kolo zahradok a všetko si natočíme. Aha, takže tam tudy někam dostaneme. Nepolezeme přes plot. Ne. Ne, když je to monitorovaný, no, aby sem nepřijela policie, že jo? Ano. Hele, já jsem člověče viděla na YouTube, jak tam nějaký mladí lidi tam lezli na ty stožáry, na tu lanovku. Ano. A jezdili tam dokonce i nějak na kole, a, nebo chodili přes ty lana, ale to je docela nebezpečný, ne? Ano, chodí tu a monitorují tu policajti, takže určitě to riskovat nebudeme. Jasně. Hele, kluci, vás by to napadlo, jako vylíst na ten stožár a přejít přes to lano? Určitě nebudem riskovat svůj vlastní život pro toto. Alex? Ne, určitě. Rozumní kluci, stejně jako já. Trochu. Pěkně do veršku. Pěkně do veršku. Tamhle jak koukám, Moniko. Ano. Tamhle jak koukám, tak je to natření na zeleno. Tak to byl nájezd jako těch vozejků, že jo, na tu lanovku, tam teď to prostě vyváželi. Ano. Ale kdy to bylo zrušený, tohleto tady? Zrušený to bylo, keď zanikol banický priemysel na Slovensku, teda v 89. roku, kde sa to všetko, štátne podniky sa odkupovali a toto bylo zrušeno vlastně. Tým zaniklo na Slovensku aj banické remeslo. Aha, hele, a ten magnezit, to se těžilo jako hlubině? Ano. Hlubině, ano, takže ano. Byly šachty dolů. Ano. Jasně, a ty jsou zakonzervované, nebo jak to je? Všetko je tu zakonzervované, aby vlastně neškodilo tu okolí, protože ľudia tu mají pod baňou rodinné domy, kde půjdeme se ještě pozrieť, a takisto tu na okolí je chatová oblast. Aha, takže je to zakonzervovaný, takže ano. To může kdokoliv odkonzervovat a začne těžit magnezit. I když jako, ono je to dneska výhodnější asi si to koupit z Polska, že jo? Ano. Ano. No, že se všechno dováží. Ano, i jako tam, jak ty jsi říkala, od těch mlejnů, že jo, jsme tady dřív mlili mouku. Ano. A dneska si mouku kupujeme z Polska. Ano. No, to je ono. Všechno dovozový. Babička, volá se to babička muka. Babička mouka? Ano. To je z Polska? Ano, to je polská muka. No, tak vidíte Polska to. Polska dovažená. Vidíte to. Balí se to u nás a nazývá se babička. Babička. Ano. Známe, to máme i v Lidlu u nás. Áno, presne, to je ona. A pôjdeme pozrieť ešte aj na magnezitárske závody, aby si videla, kde sa vlastne tie vozíky sťahovali. A takisto ti ukážeme ešte aj nejaké na Podhradovej ulici nejakú trať, aby si videla, aby si to mala natočené. S tým spojený aj hutnický závod, teda, ktorý ostal a ktorý odkúpil súkromný vlastník. Takže ukážeme ti dnes ešte aj hutnický závod US Steel. Najväčší hutnický závod v Košici, na Slovensku. Tým pádom Tyštvrte Košic je naviazaných na tento závod s pracovnými miestami. Zamestnanci železiarní mali vlastné linky na rýchlodráhe. To znamená, že musíme to spomenúť kvôli tomu, že je tu naša Jarka Broky, naša zlatá tramvajačka, keďže sa v roku 1965 začali stavať východoslovenské železiarne, tak dostali aj zamestnanci aj vlastnú rýchlodrahu z Košic do US Steelu, kde pravidelne premávajú pre zamestnancov označené tramvaje značkou R, R1, R2, R3, R4, R5, R6, ktoré zo sídlí zvážajú zamestnancov do US Steelu. To znamená, že dneska si pozrieme aj US Steel závod, aby videla naša Jarka Broky, aké my tu máme tramvaje. A teď ste mi připomněli tímhletím můj kolega od tramvají Štěpán Pavlíček, tak ten
vždycky mluví o tom, že když jedou do Košic, tak právě, že nějak po té rychlodráze, že jezdí, jo. Takže to je ono, to je ono. Jiná rychlodráha tady není. Co? Není, není už žádná. To je naše jediná rychlodráha. Haló, Čermen, pustila nouku. Je, yeah, hele, čověče, jako oni mají normálně tu konstrukci od té lanovky normálně na svém pozemku. Ale to jim za to musí platit, ne? Myslíš, že jim za to někdo platí? Za to, že to mají na pozemku? Určitě, že ne. A nesmějí to odstranit, protože kdyby to odstranili, tak zžuchne lano. A tam jsem koukala, že už jim taky trošku zžucho. Ano, ano. Celé by to narušilo, protože nad námi je sieť, kde padal ještě magnezit z tých vozičkov, takže určitě by jim to nedovolili. Tamhle mají, koukám, ještě vysypaný kameny, hele. Z toho. Magnezit. Ano. Jo? Ano, je to originál magnezit ještě? Ano. To už je tam víc jak 30 let? Ano, od roku 1989, kdy se to zavralo. Vidím, že už tam byly aj prasata. Bordel po sebe nechali pekný, no. Jo, že tam někdo slopal nahoře, vyslopal pivo, jo. A nie jen jedno. No, jako stejně, hele, fakticky, kdyby se to normálně jako tady, někdo si to chtěl odstranit z pozemku, tak to zžuchne celý. A já jsem o tom četla, že oni nemůžou, protože by to technicky nezabezpečili, aby jako to tady nespadlo na ty domy. Hm. To je problém. Totality. Ne totality, jsou dobýho režimu. Ano. Tak. Čověče, víš, co by mě zajímalo, Moniko? Ano. Ty jsi viděla ten film Jako jet, že jo, s panem Svěrákem? Ano, viděla. Jak on tady jel za tou Tomčánilovou, na Háně na Slovensko. A to bylo právě, tam jsem tuhle tu lanovku zaregistrovala poprvé. Ano. Protože ona jak tam jela, že schání jako Marku Tomčánilovou. A přišla ta maminka její. A teď ona, a nejste vy ten inženýr z Prahy, co pormotil naší velice hlavu. A teď mu začala nadávat maďarsky, jenomže. Jo, to bylo jako na adrese Tri Horky Tri, jenomže Tri Horky Tri jsou tady na sídlišti Luník, jo? Ano. Takže to byla smyšlená adresa. Nicméně nad těma baráčkama, a vypadalo to tam úplně stejně jako takhle, jo, ano. Někde, tak nad těma baráčkama právě jsem poprvé zaregistrovala tuhletu lanovku ještě v provozu, to je v tom filmu. Ano. Tak tady je stará Tomčánilová na té fotce, jo, a ten barák, co byl jako filmový Tri Horky Tri, tak je přesně tady, hele. Tak jsme to našli. Čermelská cesta 27. Co? Že jo? Že to je ono? Přesně ono. Akorát je vidět, že ten barák je trošičku opravený a že to není původní, protože ono se za 40-50 let taky hodně změnilo. Když si vemte, že ten film byl natáčený někdy v 80. letech, tak 40 let, více jak 40 let, že jo. No, takže tady ta silnice asi patrně neexistovala dřív. A byla tady nějaká původní cesta, která teď slouží jako soukromý pozemek. Někdy tu nebyla cesta, ale chodila tady električka. Ano, električka končila na tramvaj. A končila, jo, tady, otáčala se před Čermelom. Tady byla ještě električka, ano, navíc. Ano, aha, ano. Tak to jo. No, tak jsme to našli. Ano. Takže tady se odehrála ta scéna, jak stará Tomčanová nadávala panu Svirákovi, že Erber, Erber, Chereš, Merš, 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 Merš.
Hele, ten komín, to je, když to takhle se díváme nahoru a jak jdou ty mraky, tak to je úplně jako kdyby nás padalo, že jo? No, hej, úplně. Já jsem úplně, udělala. Hele kluci, a tam je ten konec té lanovky, že jo? Ano. Tak tam musíme. Sem přivezli tu magnézii. Magnezit. Magnezie je přece ta minerálka, ne? Magnetit. Přivezli s vozejkama, tam to překlopili, tady to dali na trať a už to jelo do Košic na nádraží. Je to tak? Tu je vidno pozostatky trátě, která vedla z Košické hlavní stanice, které se zvážaly vagóny. Takže to je jedna z vozoven tady v Košicích, nebo kolik tady máte vozoven? To je jediná vozovna, která je. Jo, to je jediná, a to se sem všechno vejde, ty tramvaje. Áno, áno, aha. A stadě začíná aj jedna z trátí a navězuje na rychlo tráť do USTU. Je to největší slovenský zaměstnavatel náš, který zaměstnává většinu rodin a většinu lidí z Košic. Takže... Jo, to je ta rychlodráha. Ano, jo. Ano, ano. Takže takto vyzerá naša vozovňa. Není to Praha. Tady je svatba. Unesem nevěstu. Tak Robo, na zdraví. Ta má řís. Ta je. Díky. Tak počkej. Je to výborné! Tak přátelé, musím vám teda říct, že dnešní košický den byl absolutně super a za to, že byl super, tak to děkuji vám. Vám a kluci taky vám. A ještě by to teda chtělo udělat nějakou závěrečnou fotku, co říkáte? Co? Ale na to já mám tady takovýhle forichtung. Já to prostě dám sem. Pivo do ruky. Na zdraví. A 3, 2, 1. Čau, Jarka Broky.